Tímto pokusem jsme se snažili dokázat známou závislost doby kmitu na délce matematického kyvadla. Mělo by platit, čím delší je závěs kyvadla, tím delší je doba kmitu. Na tenký závěs jsme zavěsili závaží a druhý konec závěsu jsme připevnili ke stojanu. Při každém měření jsme závěs vychýlili o stejný úhel, 40 stupňů. Pro přesné odměření úhlu jsme ke stojanu připevnili úhloměr. Prováděli jsme postupně 3 měření pro délky 20 cm, 40 cm a 60 cm. Počet kivů jsme zaznamenali pomocí IR čidla ze stavebnice E-Triangle připojeného k mástru. Vždy jsme kyvadlo nechali kmitat po dobu 30 sekund. Počet kivů jsme zapsali do tabulky a ze známého výrazu T rovná se 2π krát odmocnina z L lomeno G jsme vypočítali dobu jednoho kmitu. Polovina této doby je kiv, v tabulce označený jako T s čárkou. Naše měření potvrdilo závislost mezi dobou kmitu a délkou závěsu.